Přátelé, ahoj, sledujete Vencovu zašívárnu. Dnes si připomeneme album, které letos slaví třicátiny a které má pro mě osobně obrovský význam. Je to deska, která mě přivedla k žánru zvanému death metal. Kapela Dead a jejich album s názvem, které je pro mě jazykolamem. Individual Thought Patterns. Doufám, že jsem to řekl dobře. Pojďme na to! Začnu trošku netypicky basou. Právě bezpražcová basa Steve'a DiGiorgia je to, co mě kdysi hodně upoutalo a vlastně mě přivedlo k tomuto albu. Já jsem se jí nemohl nabažit, mě přišla a jak z jiného vesmíru, hrozně moc zvláštní. A čemuž napomáhá i to, že v tom mixuje poměrně dost a vysoko. Já si myslím, že právě basa je specifickým prvkem tohoto alba a já znám basáky, kteří se právě k této desce odvolávají, takže asi nejsem sám v tom, že když se řekne individual, že mi okamžitě tady v hlavě naskočí Steve DiGiorgio a jeho basa. Ostatní muzikanti ale nestojí bokem, v žádném případě, když pominu Chucka Schuldinera, hlavní osobnost, hlavního tahouna, hlavní tvář kapely Dead, tak tady máme na bicí Gina Hoglena. To je opravdu mašina a slovo mašina bych řekl, že k Ginovi sedí nejlépe. No a pak je tady kytarista, respektive a kytarová sola Andrew LaRocca, což je kytarista od Kinga Raymonda a velmi specifický originální kytarista. A tu svoji originalitu přinesl i do Dead. Nedávno jsem někde četl, že Individual pokračuje v cestě desky Human, respektive je ještě zase o krok techničtější, progresivnější, a s čímž úplně nesouhlasím. Ano, je to technicky, muzikantsky nadupaný album, je progresivní, ale zároveň mám pocit, že se Chuck malinko snažil ohlínout zpátky ke kořenům a nabídnout přece jenom o něco přímočarejší, tvrdší, syrovější death metalový album. Alespoň takhle to na mě působí. On možná za to může zvuk této nahrávky, který není zdaleka tak křišťálový, jako byl Human. Zdůrazňovat jednotlivé skladby nemá vůbec smysl, protože když se tady dívám zezadu a na setlist tohoto alba, tak prostě to je poklad vedle pokladu Destiny, Inhuman Form. A vidíte, už vyjmenovávám a vlastně je to zbytečné, aby vám tady mohl přečíst úplně všechno. Možná ale vypíchnu závěrečný song Philosopher, který možná opravdu vyčnívá a nebo je to možná tím, že je nejvíc profanovaný, protože této skladbě byl natočen klip a je to jeden z nejznámějších songů kapely Dead. Já si ale myslím, že tohle je vyloženě vyrovnané album, který nemá vrcholy, ono je vrcholem celé samo o sobě. Co se týká vinylu, tak vlastním reedici z roku 2023 je zremixovaná, což znamená, že má jiný zvuk než původní vydání, zda lepší nebo horší. To je opravdu asi na každém posluchači. Ještě co se týká vizuální podoby tohoto alba, tak obal, vnitřek, všechno je super, vypadá to skvěle. A co se týká samotného vinylu, tak vlastní verzi, která připomíná vylitý jogurt. A chápu, že jsou sběratelé, kteří na tom to ulítávají, ale já osobně si myslím, že černý vinyl je černý vinyl. Dead byly kapela z jiné galaxie a toto je album, které to potvrzuje, stejně jako ostatní desky této kapely. A když se mě někdo zeptá, čím začít, říkám, je to úplně jedno, sáhněte po kterékoliv desce Dead. Oni jsou všechny špičkoví. Někdo samozřejmě upřednostňuje původní, tu tvrdší a stylově čistější tvář kapely. Někdo naopak má radši to finále hodně technické, hodně progresivní. Všechno to bylo výborné. Všechno to bylo skvělé, všechno to bylo jedinečné. Jak říkám, kapela Dead byla z jiné galaxie. A pro mě je to celoživotní, hudební, metalová láska. Já jsem se s ní seznámil, no, mohlo by být třeba 11, 12 let. A říkám, zrovna přes toto album. Okamžitě si mě získali a drží si mě dodnes. Tak jo, napište mi, co vy a kapela Dead. Mějte se krásně. Čau.